Teď se mrkneme na takovou tu předposlední část, a to je natáčení. Existují nějaké velikosti záběru a ty většinou si je v tom technickém scénáři ty záběry nadefinujete. Už dopředu si řeknete, protože ta velikost toho záběru, ať chcete nebo nechcete, vám určí tu náladu. Buď chcete, aby vynikly ty výrazy toho herce, nebo naopak chcete, aby ty výrazy a ty lidi třeba vůbec nebyly vidět. Vy jste těma očima toho diváka. Za prvé, takzvaný velký celek. Je to, člověk se v podstatě ztrácí v tom prostředí. A tady to ještě úplně, tak je to velký celek, ale velký celek by mohl být fakt pohled na celý Krkonoše. Obvykle to jsou takové masové scény, atmosférické scény, krajina. Jo. Samozřejmě, když tam trošku víc zmenším, tak je takový ten asi jeden z nejpoužívanějších záběrů a to je takzvaný celek. A to je, celek je to proto, protože vidím to celý. Ta postava je začleněná do toho prostředí, vidím celou kompletní úplnost, vidím, kde jsem, divák má naprostý přehled o tom, co se děje. Takže to je celek. Tak, když to zase malinko zmenším, tak vidím takzvaný polocelek anebo takzvaný americký plán. Ten polocelek, to je v podstatě na velikost postavy, celá postava, a umožňuje to herci dělat nějaký, jakoby využít tu gestikulaci, vidět dialog postav, to okolí už na sebe jakoby nestrhává tolik té pozornosti, jako u toho celku. A existuje speciální varianta toho polocelku, je to takzvaný americký plán, a je to to, co byste řekli, že je definitivně ve fotografování úplně největší začátečnická chyba. A to je uříznout někomu nohy. Když to tady vezmu tady, tak kouknete na to fotku a řeknete, to je hrůza. A člověk to nemá brát do ruky. No, ku podivu, při záběru ve videu je tohle ten nejpoužívanější záběr. Pane se na to zaměřte někdy, až uvidíte nějaký filmy, uvidíte, že těm lidem mají useklý nohy. A víte, kvůli čemu to je? Protože je to tak, jak vy vnímáte člověka, když s ním mluvíte. Obvykle totiž jeho nohy na tu vzdálenost rozumnou nevidíte. Potom je takzvaný polodetail, to znamená většinou je to jako do pasu nebo po nějaký ty lokty. A už do toho jakoby vstupuje ta mimika, gestikulace těch rukou. Vůbec toho člověka vidíte velmi dobře, velmi zblízka. Jak vám zase napadá, existuje ještě taky detail. To je moje Aui, Alinka, moje dcerka. Tak tam už je dominantou ten celý její obličejíček. Jo. To už je záběr, ve kterým vidíte i úplně jemnou mimiku a jemný pohyby rtů, očí, jo, přimhouření, nějaký ty různý citové emoce, pohnutky. Takže v okamžiku, když potřebujete, aby ten herec, aby to bylo vidět, ten herec je třeba buď zdrcený nebo nadšený nebo takový, tak nemůžete to udělat jinak, než udělat ten záběr na ten jeho obličej. A jak to uděláte jinak, zjistíte, že ta emoce tam prostě není. No a pak je takový ten super detail, říká se tomu velký detail, a to je úplně na detail, většinou je to jakoby makrozáběr. A podíváme se ještě na jednu část tady toho, a to je kompozice. Kompozice záběru Zlatý řez asi určitě budete znát, je to nějakých těch 13 osmin, někdo uvádí taky 21/13, neuvěřitelný číslový, počtový, ale je to zhruba pozice, kde by měly ty objekty, které natáčím nebo fotím, být. Tak, aby to jsme to vnímali správně. Existuje pojem chyby. A to je takzvaný pohled ven ze záběru. Tady ho vidíte, jo? Hledajte se, mám dvě fotky, jsou úplně identický, jenomže na jedné fotce se kouká dovnitř do fotky a na druhé fotce ven. A zjistíte, že ta fotka, na které se kouká ven z toho záběru, tak vypadá příšerně. Jo? Asi kdybych to natáčel, tak bych mohl na něj najet a v tom případě by mě to až tolik nevadilo, ale hezčí ten záběr bude, když do něj najedu tak, aby mě furt koukal do záběru. Tohle to je, Honziku, prosím tě, pomož mi. Je to Irsko? Severní Irsko, ano, Severní Irsko. Tak.